Brouček už je dost velký, aby příští rok na svatého Jana letěl prvně svítit lidem. Jenomže neposlouchá, co mu kdo říká, a chlapeček Pavlíček ho praští kloboučkem a brouček přijde o křidýlko. Než se vyléčí, přejde zima a tentokrát ho kvůli neposlušnosti zbijí dva verunci, kteří bydlí v sousedství. Brouček je starší, poučil se ze svých chyb a už tolik nezlobí, takže nastal čas ho oženit. Nejlépe s Beruškou odvedle. Krátce po veselce přijde o oba rodiče i kmotříčka a musí se o sebe postarat sám. Ještě kdyby tak měl potomky. Zadaří se mu i v tom, má jich s Beruškou rovnou 10, ale po kruté zimě se v Broučkově chaloupce nikdo z obyvatel neprobudí.